Miliony lidí si podle dosavadních odhadů nenechali ujít možnost zapojit se do ankety Evropské komise a Evropského parlamentu o změnách času. Minulý týden skončil internetový průzkum, ve kterém se unijní instituce ptali občanů, zda chtějí zachovat střídání letního a zimního času, nebo by raději se trvali u jednoho z nich. Část lidí totiž hodinový skok špatně snáší a původní argument o úspoře energie kvůli svícení který už dávno neplatí. Jak tedy budeme v Evropě měřit čas? Dobrý poslech před i ian bomba Interview Plus Naším hostem je dnes europoslanec za KDU ČSL Pavel Svoboda. Dobrý den. Dobrý den vám i posluchačům. Vy jste takovým iniciátorem akce za e, zastavení střídání času, vy jste psal na sociálních sítích také, že vás těší zájem občanů o ten e, dotazník nebo o tu veřejnou konzultaci, abychom byli přesnější. E, co si o to slibujete od e, té celé věci? než odpovím na naší otázku. Já bych rád především poděkoval za pozvání do Českého rozlosu zrovna na 21. srpna v tak velké a důležité výročí pro náš národ a velmi si toho vážím. Rádi jsme vás pozvali. A teď k vaší Otázce. No, já si od toho samozřejmě slibuji to, že buď to se dozvíme, proč to vlastně celé děláme, dvakrát ročně toto cvičení se střídáním času, jak jste předeslal, vlastně ty důvody ekonomické úspory energie se nikdy nenaplnily od počátku. Ukázalo se, že co se ušetří na světle, tak to se protopí a naopak. Takže zaprvé bychom měli vědět, proč to vůbec děláme. A e, za druhé se ukazuje, že je tady nezanedbatelná menšina lidí, kterým to působí větší nebo menší zdravotní potíže. No takže já si od toho slibuji a snažím se e, právě o tuto iniciativu, právě proto, abychom, e, zejména e, jsou -li tady, tady lidé, kteří, kteří s tím mají potíže, tak abychom se jich ujali a jakožto tedy slabovali, abou menčinu je jako civilizovaná společnost ochráněna. A tahle, tahle veřejná konzultace, to internetové šetření, to bylo přímo výsledkem vaší iniciativy? Bylo to důsledkem mé iniciativy, protože v Evropském parlamentu jsem vlastně začal dávat lidi dohromady okolo, okolo této myšlenky střídání času. Tedy ne, že bych byl v tom poprvé sám. Jak si v předchozích volebních obdobích byly také pokusy o něco podobného, ale nikdy to k ničemu nevedlo. Teprve mi se nějak podařilo ty věci dát dohromady až prostě do té fáze. Že Evropský parlament v únoru e, tohoto roku přijal určitou rezoluci, která dotlačila Evropskou komisi k tomu, že vyhlásila tu veřejnou konzultaci. Minulý týden tato konzultace skončila a prý o ní byl velký zájem, zatím ale výsledky tedy nemáme. E, víme jenom, že se do ní zapojilo přes 4,6 milionů Evropanů, což je obrovské číslo. Je to 8,5 násobek dosavadního rekordu veřejných konzultací Evropské komise, protože ta dosavadní největší, která se týkala hdín ptactva, jestli se nepletu, tak do ní se zapojilo 550 tisíc Evropanů. Takže nakonec se ukazuje, že téma střídání času je téma a je to téma, které jak si zajímá hodně lidí. A pro mě ještě takovým vedlejším produktem této iniciativy, je vlastně to, že lidé se patrně, mnozí poprvé dozvěděli, že mohou se vůbec vyjadřovat k legislativním nebo potenciálně legislativním situacím v Evropské unii. Takže je velký zájem zjevně o toto téma. Přinejmenším tedy, pokud můžeme soudit z tohoto dotazníku, z, tohoto, z této veřejné konzultace, ale že bychom už v tuto chvíli tušili, jak ti lidé vlastně se vyjadřovali, to zatím ne. To zatím nevíme, to se obávám, že to bude nějaký týden trvat, protože sice většina těch odpovědí je jaksi formulována otázkou a ty odpovědi jsou jaksi také elektronické, ale je tam také prostor pro osobní připomínky, je tam prostor, nebo byl tam prostor pro vkládání dokumentů až o velikosti 1 MB a toto je možné ve 24 jazycích Evropské unie. Takže než tohleto Evropská komise zpracuje, tak to bude chvilku trvat. No a i vzhledem k tomu, o čem jsme teď hovořili, ta další otázka bude nutně spekulativní, ale nedá se předpokládat, že ti, kdo se zapojili, byli lidé, kteří se střídáním času mají nějaký problém, že to budou právě ti, kterým to střídání času spíš vadí a že ten výsledek tím může být zkreslený. Já ve svém okolí vnímám dva okruhy lidí. Jeden je právě ten, který s tím má nějaké potíže, a druhý, který považuji za větší, je ten, který říká, no konečně s tím někdo něco dělá, protože je to celý nesmysl. No pak je ještě jeden okruh lidí, kteří říkají, že jim to úplně jedno. Ty se patrně asi nezapojili. No, právě. A, je, a, a jestli právě ale tím nebude zkreslený ten výsledek té ankety, když se tedy předpokládejme, nebo dá se asi logicky vyvodit, že spíš se vyjadřovali ti, kteří s tím mají nějaký problém? Ano, ať už tedy jaksi zdravotní, anebo tím, že by jaksi věděli rádi, proč se to dělá, respektive chápou, že ty důvody, proč se to dělá, nejsou úplně jasné. Ale tohle to je námitka, kterou můžete vlastně postavit proti jakýmkoliv volbám, jakémukoliv dotazníku. Toto není referendum, to je prostě veřejná konzultace. Evropská komise je v tom letom eh, si poměrně autonomní, jakým způsobem zhodnotí ty výsledky a co z toho vyvodí. Hostem dnešního interview je europoslanec za KDU ČSL Pavel Svoboda. Posloucháte Interview Plus. Rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Premiéra každé všední dopoledne po půl dvanácté na Plusu. A pojďme prosím k tomu, k čemu přesně budou sloužit výsledky tohoto dotazníkového šetření. Veřejnou konsultaci Evropská komise vyhlašuje z pravidla tehdy, když se potýká s problémem zda Přijmout nějakou novou legislativu, případně upravit legislativu existující. Tady je potřeba zdůraznit, že na rozdíl třeba od legislativního procesu, který známe v České republice, ten mechanismus funguje jinak. Evropská komise má téměř monopol na podávání návrhů na legislativní předpisy nebo tedy na úpravu stávající legislativy. A potom o tomto návrhu rozhoduje spolu Evropský parlament a rada, tedy ministři členských států. Takže ta komise je velmi důležitá v tom, že pokud ona něco nenavrhne, tak se nic nestane. A my jsme tedy v té fázi, kdy komise zjišťuje, zda by něco měla navrhnout. Ty výsledky tohoto šetření nebo té veřejné konzultace ale nebudou nijak závazné pro Evropskou komisi, nebo ano? Ne, právně závazné nejsou. Nemůžeme Evropskou komisi dotlačit k tomu, aby podala nějaký návrh, ale myslím, že právě ten velký zájem občanů, který se projevil při té velké konzultaci, Stejně jako velký zájem, který provázel už to hlasování o usnesení v únoru tohoto roku, usnesení Evropského parlamentu, ukazují, že je to téma, které Evropany zajímá a myslím, že komise bych z toho měla vyvodit nějaké politické důsledky. Říkal jste, že nějakou dobu potrvá, než se zpracuje tento dotazník. Poté, až se zpracuje, tak bude k dispozici všem, nebo si ho komise nechá pro sebe, případně ho dá vybraným členům Europarlamentu. Teď fabulují samozřejmě. Jak to, jak to bude? Ty výsledky budou dostupné veřejně? Komise zveřejňuje výsledky těch veřejných konzultací. Myslím, že by bylo strašné, kdyby si je nechávala pro sebe. Ne, komise normálně zveřejňuje, zveřejňuje, čeho bylo dosaženo. Až tedy budou ty výsledky zpracovány, Evropská komise zde zaujme nějaký postoj, jaká pak bude role Evropského parlamentu? To záleží na tom, s jakým návrhem Evropská komise přijde. Pokud přijde s legislativním návrhem, tak Evropský parlament bude kolegislátorem, bude spolurozhodovat o tom, o tom návrhu. Pokud by se komise zdráhala vyvodit z těch výsledků patřičné důsledky, a předesídám, že já nevím, jaké ty výsledky budou. Hmm. Já jsem samozřejmě optimista, ale mohu být zcela opačné, než jaké já očekávám. Tak samozřejmě bude na Evropském parlamentu a asi zejména na té naší pracovní skupině, abychom si řekli, jakým směrem a jaké další politické kroky chceme udělat. Musí tedy ta případná iniciativa vzejít od Evropské komise? Rozumím tomu dobře? Nebo nebo to může vzejít třeba od e, národních států? Ta iniciativa v neformálním smyslu hmm. jako podnět může vzejít odkudkoliv. E, těch nástrojů je spousta. Můžete podat e, nějaký, vy sám, nějaký návrh Evropské komisi, můžete zorganizovat petici, ostatně v českých poměrech. Já, se, já jsem teď myslel, teď vyslovně už tu směrnici, která by tedy konstatovala nebo přikazovala, že se čas už měnit nebude. To musí ano, teď formálně, to formálně komisí. právně to musí udělat Evropská hmm. komise. Potom to ukončení střídání času by museli odsouhlasit všechny státy na jednání rady, nebo by museli hlasovat národní parlamenty, nebo jak by to bylo? Nebo by přišla směrnice prostě v úzovkách z Bruselu? Ne, ne. Ten normální legislativní proces a šlo by to tím takzvaně řádným legislativním procesem funguje tak, že rada by o tomto patrně rozhodovala kvalifikovanou většinou a Evropský parlament by o tom hlasoval prostou většinou přítomných poslanců. E, a pak už by to tedy jednotlivé státy museli e, přijmout, museli implementovat. Ano, potom je to, potom je to právně závazné. E, pokud můžete soudit třeba z těch debat, které jste absolvoval v Evropském parlamentu, jsou e, některé státy vysloveně víc nakloněny tomu, aby skončilo střídání času a jiné méně? Já jsem zaznamenal, že zejména severské státy, Skandinávie, ale i pobalské státy jsou velmi intenzivně nakloněny tomu, aby se to střídání času zastavilo. Jiné státy, tedy méně, tam, je, tam jsou to iniciativy různých asociací, ale pokud se ptáte na postoje států, hmm, hmm. tak je to zejména Sever Evropy. Který by stál o to, aby se nestřídal letní a zimní Přesně čas? Přesně tak, aby se nestřídalo. Je vyloučeno, že by se některý stát rozhodl e, ukončit střídání času e, sám o sobě, bez ohledu na ostatní v Evropské unii? To je velmi zajímavá otázka, zejména pro právníky, protože původně ta směrnice byla přijata, jakoby. Technické opatření vycházející z toho, že všechny členské státy ten letní a zimní čas střídají. Jenomže nikdo nikdy nepřevedl na Evropskou unii pravomoc rozhodnout o tom, že se bude střídat jestli se bude střídat. Ta prvotní směrnice vycházela z toho, že když už všechny členské státy střídají, tak se pojďme dohodnout, že to budeme dělat v jeden moment a to byl obsah té směrnice. Dnes už se tohleto rozdělení pravomocí trošku zamlžilo, takže ale právnicky správná odpověď na vaši otázku je, že je v pravomoci jednotlivého státu ukončit střídání času. To znamená, že kdyby se, já nevím, třeba Belgie rozhodla, že e, půjde mimo e, ten většinový evropský proud, tak to prostě může udělat. Může si rozhodnout o tom, že nebude střídat časy. Já jsem přesvědčen o tom, že ano, ale zároveň chci zdůraznit, že e, cílem naší iniciativy není, Právě rozpustit ten jednotný evropský systém časový, ale změnit ho tak, že všichni společně skončíme s tím střídáním času. E, za jak dlouho by se mohlo zastavit střídání letního a zimního času? Jak dlouho by trvala celá ta legislativní procedura? V tomto případě se legislativně jedná o velmi jednoduchou záležitost, protože do té existující už tak velmi stručné směrnice by se doplnila jedna věta o tom, že k nějakému určitému datu se končí se střídáním času a tohle to by trvalo asi řadu měsíců. Teoreticky se to dá stihnout ještě v tomto mandátu Evropského parlamentu, ale že bych jaksi na to chtěl vsadit svoje kalhoty, to teda bych asi nevsadil. Tak, to není tak, že třeba příští rok na jaře nebo příští rok na podzim už by to bylo beze změny, to není realistické. Je to možné, ale říkám, vsadit bych si na to nechtěl. Hostem dnešního interview je europoslanec z AKD ČSL. Pavel Svoboda. Pane europoslanče, který z časů by měl platit, kdyby se nestřídali? Letní nebo zimní? Tohle je otázka, která byla položena těm, kdo našli chuť odpovědět na tu veřejnou konzultaci. A podle já, vás? Podle mě já bych spíš byl pro ten letní čas. Mně také vyhovují ty delší letní večery, ale je to, je, je to relativní, protože tím střídáním rozhodně den neprodlužujeme, jak se někteří tváří, jakože by jsme tím zrušením střídání zkrátili den o hodinu nebo tak. Ale myslím, že prostě správně je to tak, že se máme zeptat evropských občanů, to se stalo a podle toho, kam se přikloní většina, tak tam bychom se měli ubírat i legislativy. Když navážu ovšem na to, o čem jste teď mluvil, kdyby měl platit ten zimní, ten taky se říká astronomický čas, tak by to znamenalo, že v našich zeměpisných čířkách by se v létě stnívalo kolem 8. večerní, že bychom přišli o ty sluné letní večery. Nebyla by to škoda? No právě aspoň v mém okolí jsem zaznamenal, že tak čtyři z pěti lidí si Přejí právě zachovat ty dlouhé letní večery, takže ano, tento okruh lidí by to pocitoval jako škodu. No a když už jsme tedy zvyklí na to střídání časů po desetiletí, tak proč to měnit? Proč si, proč si nenechat prostě ty dlouhé letní večery? Správná otázka. Proč riskovat, že o ně přijdem? No jasně. Buďto jsme v debatě, co se komu líbí, a nebo jsme ve filozoficky úplně odlišné debatě, totiž jestli tady existuje významná menšina našich evropských spoluobčanů, kteří s tím mají ty zdravotní problémy. Jedna německá chronobioložka nám na veřejném slyšení řekla v Evropském parlamentu, že existuje až 20 obyvatelstva, kteří s tím mají problémy, a potom je 80 obyvatelstva, kteří nevěří, že těch 20 obyvatelstva s tím má problémy. E, což je e, vážné konstatování, protože pokud se bavíme, O ochraně menšiny, která má nějaké zdravotní problémy, tak to je úplně jiná debata, než debata na téma, co se komu líbí. Pokud ale je tady těch 80 zhruba procent lidí, kterým to nevadí a kteří dokonce třeba ani nevěří tomu, že někdo s tím problémem mít může, tak není to prostě jasná většina která v demokracii většinu rozhoduje. No to je právě to, protože pokud se bavíme o ochraně nějaké menšiny, tak to není o tom, že je tady nějaká většina, které, která má nějaký zájem, nebo které něco nevadí, ale o tom, že je znakem civilizované společnosti, že chrání prostě slabé nebo něčím postižené menšiny. To už není o tom, co se komu líbí. Jaké jsou ty negativní dopady střídání času? No, já je sledávám především v té zdravotní oblasti, protože to střídání času mnoha lidem působí, ať už od těch malých důsledků, jako je, jako je, poruchy spánku, ale on to provokuje údajně i jakési civilizační choroby, které se týkají i, i srdce, nebo se týkají, co já vím, provokování cukrovky a takovýchto věcí. To aspoň říkají chronobiologové, takže by bylo velmi dobré, jak si seznámit veřejnost právě s těmito argumenty, které zatím v, tom, v té veřejné debatě příliš nezaznívají. Ale sám jste, pane europoslanče, řekl údajně. Mě by zajímalo, jestli jsou už v tuto chvíli k dispozici nějaké seriózní lékařské studie, které by opravdu dokazovaly, Negativní dopady střídání času na lidský organismus. Tech studií je více. Rovnou objektivně říkám, že ne všechny se shodují, protože používají různé metodologie, ale i taková ta přípravná studie, kterou si na základě mnoha dalších studií nechal připravit Evropský parlament předtím, než přijal to usnesení, prostě došla k závěru, že zdravotní potíže jsou spojeny s tím střídáním času v daleko větší míře, než se dosud předpokládalo. No a vy tedy máte k dispozici ty studie, protože ono, když člověk opravdu chce najít nějaká tvrdá data, tak to není jednoduché. Tam možná se pletu, možná prostě jenom jsem nenašel správný zdroj. Ale vy máte no. sám nějaké od lékařů potvrzené studie toho, že ty negativní dopady jsou tak velké? E, ano, samozřejmě. jinak bychom do toho ne, nešli. E, my, jak jsem říkal, měli jsme chronobiologii pozvané na tom veřejném slyšení v Evropském parlamentu, kde nám tyto záležitosti Závěry ukazovaly. Existuje významná studie německého parlamentu, Bundestagu na tohleto téma. Teď z hlavy si vzpomínám, že existuje také studie devíti evropských univerzit, která se tím, tím zabývala, která konstatovala velké zdravotní a z toho mimochodem vyplývající i finanční náklady s tím spojené, tedy s negativními důsledky střídání času. Ale vedle těch zdravotních negativ jsou tady i další, například, že okolo těch momentů střídání času se vyskytují častěji dopravní nehody a další takovéto smutné věci. Setkal jste se už s pochybnostmi, zda má Europarlament řešit právě takovéto věci? Že sice je to možná zajímavé, lidé se k tomu rádi vyjádří v nějaké internetové anketě, ale em, přece jen, jestli to není marginální záležitost, jestli byste se neměli soustředit na vážnější věci. Samozřejmě s tím jsem se setkal a já také nikde netvrdím, že střídání letního zimního času je největší problém současné Evropy. Ale když tuhle tu otázku položíte právě té menšině, která s tím ty problémy má, tak samozřejmě pro ně je to velmi zásadní. Pro ně třeba pro autisty střídání letního zimního času je prostě katastrofa oni jsou nepřizpůsobiví. Zeptejte se rodičů s malými dětmi, velké problémy. Takže ty důvody tady jsou a vzhledem k tomu, že se právě jedná o velmi jednoduchou změnu, jednou větou prostě změnit jednu velmi stručnou směrnici, tak se domnívám, že stojí za to tuto tu malou práci na tom odvést. Proč pro vás osobně se z toho stalo takové téma? Tak my jsme tohleto téma už měli ve volebním programu jako KDU ČSL do Europarlamentu a náš kolega senátor Petr Schiller, jaksi ve své iniciativě For One Time Only, se v tomto angažuje dlouhou dobu. Europoslanec za KDU ČSL Pavel Svoboda byl naším hostem. Já vám děkuji za rozhovor. Nashledanou. Nashledanou, děkuji za pozvání.